Záštitu této akci poskytl ministr obrany Alexandr Vondra a hejtmanka Ústeckého kraje paní Jana Vaňhová, kteří jsou i mezi zde přítomnými hosty. Dále na tuto významnou akci přijali pozvání zástupce ruského velvyslanectví Aleksandr Budájev, zástupce vojenského přidělence Ruska plukovník Oleg Smirnov, zástupce ukrajinského velvyslanectví podplukovník Sehry Moskaliuk, Děkuji za položení květin a věnců a pietní akt nyní bude pokračovat projevem starosty města Loun, pana Radovana Šabaty. Vážení váleční veteráni, vážené dámy, vážení pánové, hosté. Stojíme před domem, který se před vypuknutím druhé světové války rozhodl, že se neskloní před útiskem hitlerovského Německa. Jistě ne proto,
Na místo je možno se přesunout auty, u školy je zabezpečeno parkování v přilehlé ulici. Děkuji za pozornost a ve 12 hodin nashledanou.